Takže dobrý den, vážení a milí nymburští občané. Možná se ptáte, proč stojím u lesní obory, ale já nestojím u lesní obory, stojím u pozemku v kolonii, který se táhne až tamhle dozadu k pracovnímu úřadu. A my jsme se tento pozemek snažili nabídnout k prodeji za účelem výstavby domova s pečovatelskou službou pro seniory a podařilo se sehnat zájemce, který městu nabídnul odkup a výstavbu a provozování podobného zařízení, jako je například v Kolíně. A my si myslíme, že toto zařízení tady chybí, kdo to v rodině řešil, tak ví, že často musí jezdit i hodně daleko, když potřebuje podobnou službu sehnat. Žel, současné vedení města se rozhodlo v tomto jednání dále nepokračovat, změnit záměr a nabídnout pozemek k prodeji pro obyčejné byty, takže nyní se o to asi poperou developeři, kdo na tom více vydělá. Možná město získá jednorázově o 4 až 5 milionů více za ten prodej, ale přijdeme tím o úžasnou možnost zlepšit si občanskou vybavenost za něco, co tady potřebujeme, a proto považujeme tento postup za obrovskou chybu.